Ty seš tatínek známé influencerky Sugar Danny a seš tu dneska z určitýho důvodu. Tak nám prozrať, co by si chtěl říct a komu. Já bych chtěl zkázat takovým dvou frajerům, kteří vyzývají holky do zápasu. Jeden z nich je Tadeáš Kuběnka. Takže Tadeáši, pokud se na tohle díváš, tak já tě vyzývám na souboj. A druhý takový zajímavý frajer dneska tady je, bude dokonce v rohu Babi Jagy, Samír, plnou hubu řečí, že by byl holky a podobně. Tohle se k ženám nikdo takhle nechová. Děkuji. Takže máme tu výzvu poměrně značnou, která se setkala s velkým úspěchem. Zápas tatínek Sugar Danny proti Tadeáši Kuběnkovi. No, myslím si, že by to hala určitě chtěla vidět. Spousta lidí na pay-per-view taky, takže uvidíme, jestli třeba něco do budoucna bude. Uvidíme, nechme se překvapit.